Základna zdravotnické záchranné služby ve Vodňanech je od ledna bez lékařů. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Zdravotnická záchranná služba ve Vodňanech na Strakonicku je od začátku roku bez lékařů. K lidem, kteří potřebují pomoc, vyjíždí jen posádka se zdravotníky. Řada lékařů totiž odešla do důchodu nebo do privátní praxe. Lékařů, kteří by mohli nebo chtěli pracovat na záchranné službě, je nejen v Jihočeském kraji nedostatek. Na výjezdové základně zdravotnické záchranné služby ve Vodňanech nejsou od 1. ledna 2014 lékaři. Obsazení sanitek se změnilo. V současné době tam slouží posádka nelékařská, složená z vyškolených zdravotnických pracovníků. Mezi obyvateli Vodňan vzbudila změna rozruch. Názory lidí se ale přesto lišily. Vzhledem k svému věku je to čím dál tím lepší. Za chvilinku tady zruší úplně všechno. Já si myslím, že na základní poskytnutí asi první pomoci to stačí. Ale pak to budou muset řešit samozřejmě dál. Na Vodňanské základně záchranné služby se od ledna střídají 4 zdravotníci. Dana Piklová má dost zkušeností. Pracuje tady 20 let. Náročnou práci zvládá i bez lékaře. Změna ve složení posádek byla vynucená. V žádném případě se nejedná o úsporné opatření. Jediným důvodem je absolutní fyzický nedostatek lékařů, kteří by tam zajistili nepřetržitou lékařskou péči. U Jihočeské záchranné služby totiž slouží většinou starší lékaři, kteří odcházejí do penze. Ten věkový průměr je nad hranicí 60 let. A my musíme počítat s tím, že lékaři budou odcházet do důchodu. Bohužel je smutná skutečnost, že není dorost. Právě to se stalo ve Vodňanech. Lékařskou posádku nahradila vozidla rychlé zdravotnické pomoci se zdravotníky. Denně výjíždějí v průměru ke 4 případům. O víkendech je služba posílena o lékaře. V pracovních dnech výjíždí k vážným případům vodňanská posádka a současně s ní i lékař z nejbližší základny. Když to bude vážný případ a pojede sem ze Strakonic nebo z Písku, tak už je to huby platné. Já rozumím těm obavám, které vodňanští občané mají, nicméně jsem přesvědčená, že naše zdravotnická záchranná služba zajistí péči o občany tak, že nebudou ohroženi. Někteří obyvatelé Vodňan komplikovanou situaci pochopili. Co tomu říkám? No nemůžu tomu říkat nic, když ho nemají toho lékaře, tak ho sem nemůžou dát. No. Posádky z nelékařských pracovníků fungují stejným způsobem na dalších 11 základnách v Jihočeském kraji. Tak nám chybí zhruba 45 lékařů, které bychom potřebovali, abychom obsadili plně všechny naše posádky lékaři. Jihočeský kraj upozornil na vážnost situace ministerstvo zdravotnictví. V celé republice totiž chybí více než 400 lékařů na zdravotnickou záchrannou službu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.